Čau raidři, a dneska je to přesně 24 hodin, co hra odstartovala téměř na minutu přesně a já vám můžu říct, že jsem na ní totálně závislej. Za poslední den jsem na ní nahrál tohle a myslím si, že dalších x hodin, nebo jsem přesvědčený o tom, že dalších x hodin bude následovat. Za mě je to hra roku, samozřejmě vím, že to může být ovlivněný jako emocema hodně a nějakým větším přílivem dopaminu, ale já jsem se na tuhle hru strašně těšil už od května tady toho roku, kdy jsem poprvé viděl Tech Test 2 a myslím si, že ta hra ještě překročila moje očekávání. Vynachvalujou si to i kluci u nás v komunitě, takže určitě poprosím, kdo budete chtít, tak se určitě tam přidejte. Na Discordu se scházíme každý den a hrajeme tam teď každý den, máte ho dole v popisku a zároveň každý den streamu na Kiku na kick.com/loopzone, takže se určitě můžete dojít podívat, budu moc rád, když mi tam dáte odběr, a aby ty videa sám pak zobrazovaly vlastně. Dneska to nebude nic jako extra, jenom vám chci ukázat skvělou místnost v mapě Dam Battleground, neboli v přehradě, kde jsem našel tenhle loot za jedno herní kolo a jo, dneska vám ukážeme, jak se tam dostanete, protože zbraně jsou takový triky v téhle hře, než si budete moct vykraftit nějakou modrou, natož fialovou, a ono i zelenou, tak to prostě chvíli potrvá a já vám dneska ukážu, jak to můžete trošku obejít a jak si vlastně tyhle fialový, modrý a samozřejmě i zelený zbraně můžete najít přímo hotový už v bedně a jediný, co pak musíte, je se s ní bezpečně dostat do výtahu. Těším se na vaše dotazy, těším se na vaše zprávy, které mi tady pod to video případně napíšete. Jsem otevřený diskuzi, budu moc rád, když nějakou diskuzi otevřeme a těšte se určitě na další videa, které budou teď velmi pravidelně vycházet. Mějte se hezky, čau. V pohodě? Zatím ano. Dobrý, na chvíli jsem udělal. Já budu rovnou, kámo, na té zimce. Kde je ten týpek? Já přijdu ze spoda. No tam někde byl. Skvělý, vole. A tam toho si úplně zabil, nebo? Jo. Dobrý, tak já jedu, kámo. Jsi ready? Jedu. Ne. Tady za těma dveřma. Počkej. No tak já jsem tady, tak já to ublíčnou. Jo, ty jsi tady. Ne. Tady byl. Tady takhle. OK. Tak jsme dva, vole, co udělá, jako udělá píču. Vlutil si toho týpka? Snažil jsem se. Tak ho vyluč. Jo. Dobrý? Nějaký hovna. Dobrý? Jo. Pojď. Pojď, vole, kam jdeš, pojď. Počkej, ale oni tam, kámo, asi byli? Nebyli. No ale tady nejsou turety, kámo. Nemohli tady bejt, on to zrovna breachoval, kámo. OK. Jenom říkám, vole, nebylo turety. Ona je tady! Aha. Tak to je novinka, kámo. Počkej, já se recharge, jo? Dobrý. No skok. Bacha! Vidím, kámo. Tak to je off? Jo. Stejně jako moje zdraví, vole. Akorát bych tě upozornil. No. Že jsem přetížený. Tak nemusím. Takže máme Renegade. Čau, další ta. A kde jsi vzal, vole? To týpka.
Jsi říkal, že má hovna ty vole samý. Ale to jsem neříkal. Kámo, to jsi říkal. Tak ty mi to vždycky říkáš kámo o 6 minut později, co jsi našel vole, tak já nevím ty vole. Promiň. Šmudlo. Dobrý ty sráči, takže vůbec tady na to nesahají vole, na tyhle věci. Budou teď tady, to je všechno moje. Všechno moje vole. Renegade je kámo hodně dobrá gana. Ty vole. To je vole. Ten. Bombardír vole. Rocketeer. Ty bombardíre. Jdem ho. Určitě no. Vypadám na to vole. Někam dost nebo? Já už šutnu. Já ne. Šutni vole. No kámo, kámo! Kámo, mě padly 2 fialové zbraně, prosím tě. Tak to je skvělý. Bobcat a Vulcano 2. Takže jo, můžeme ho jít klidně. Já počkám nahoře. No počkej kámo, jestli tady teď chcípnu. Tak mě vylutíš vole. Ale počkej, já jdu ještě dál brýčovat tady. Já jsem ale nedostanu. Musím všechno zahodit tady to kurva. Kam by ses nedostal vole? Jestli vole neskočíš na žebřík, tak já se tam nedostanu jako. Dostaneš kámo. Ty vole, ten bombardír kámo tady dělá co v téhle výšce, prosím pěkně ty vole. Prosím pěkně. Jako když vyhodím ketla, který je stejně na hovno. Kámo, 2 fialový gany, tak kamaráde ty vole. Měl ještě toho vytuněnýho toho fera. To je debil. Dobrý kámo, já jdu vole zpátky. A jestli tady zahynu. Počkej, já si čím tady to píču se. No prostě nemůžu sundat vole z toho úhlu. Já jsem over encumbered. Ty vole, kámo. Kde ty seš, vole? Nahoře čekáš, jo? Jo. Tak já budu, kámo, jumpovat, vole. Dominiku, jestli zemřu, vole. Tak mám u sebe 2 fialové zbraně, bych ti rád řekl. Dobrý. Ha! Ještě abych zemřel, ne? To asi ne. Je ten negr, tamhle. Tak co? Vulcano. Dobrý, zdráme do prdele. Vulcano je, jo, Vulcano je brokovnice, OK. Počkej, já musím něco, kámo, asi to tady. Já jsem, kámo, přetížený, ty ne? Jo. A okay. Hraju si s takovou ledovninkou, že ten týpek tam na nás bude někde čekat. No dobrý, ale kámo, já mám to by musel čekat teď tady někde, počkej, já připravím Vulcano na něj. Hele, hned po té zipce, co jí slezem, jdem druhou zipku, co je pod tím. Jako dolů, jo? Okay. Jo. Takže může čekat kde chce takzvaně.
Dolů. A jedem tady tím, jo aha kámo, no dobrý, tak ne, tak jsme na plánu. Počkej. Zase nahoru kámo, protože on ten výtah je zavřený. Takže musíme tenhle. Bohužel, ty vole. Ready? No. Byl tamhle za tím sloupem, jakoby. No, nevěřím tomu, že tam bude. Bacha! Ty jsi do něj střelil? Jo. A dole je druhý. Pičo! Tady běž, já tě kryju. Běž. Aspoň testu vulkáno. Aha. Pohodě. Tak, jo. Pičo, tady. To je něco masivního. Kalíbr. Ne, to je ten. Bastion. No jo, to vole. Ne, to není Bastion, kámo, to je bombardír. Tohle No, je pan tak- bombardírek. Kam? Teda? Jdem, půjde mu za zádama. Počkej kámo, on se otáčí ten píčus takhle debilně. Já se bojím. Bombardír, no. Mají slabinu kámo vzadu, ze zadu hlavy. Ty žlutý části jsou jejich slabina prostě. No a co budeme dělat? No nic vole, tak to obejdem tudy, man. Obejdeme to tudy takzvaně. Kurva. Přetížený. Já nemůžu vysvět. Já jsem se seknul, kámo. Dobrý. Stečko nahoře. Kámo. Kámo. Tady byla kousek střelba. Klidně bych jako tady Něco po mně. S tlumičem, nebo odkud? Pojď kámo, jdem volat výtah, kámo. Jdem volat výtah. Tady jsou týpci, kámo. Někde, nevím kde, vole. Dobrý. Už nejsem... Vidím ho. On běží k nám. Shield je dole. To jsi tam hodil ty? Ne. Ne. Ne? Není. Kde? Nevím. Už vím. Kde? Tak ho označ, kámo, označuj mi to, ty vole. U mě! Dead je. Druhý dead. Já musím ještě dělat. Kámo, tady jich je. Let's go together, guys. Let's go together. Press it. Kámo, to je píčus, on je prostě... Man. What? You're not shooting? I'm not shooting. Já jsem věděl. A proč se nešel s náma? Protože mě zabili!